Tyhle policejní záběry opravdu stojí za to, jak vidíte, vietnamští obchodníci si profesionální pěstírnu uměli vybavit. Pěstírna byla velmi dobře vybavená, zejména vzduchotechnikou, uhlíkovými filtry, aby se zamezilo zápachu do okolních prostor. Aziaté se přitom tvářili jako solidní podnikatelé, pronajali si tento obchod a díky rozmanitému sortimentu a prodloužené otevírací době se stali oblíbenými obchodníky. Už tak s nimi ale nebyla spokojená majitelka objektu, za několik měsíců jí nezaplatili nájem. Obchod už je teď prázdný, Vietnamci jsou neznámo kde. Jestli měli 50% slevu i na marihuanu, se tak těžko dozvíme. Pěstírnu jsme odhalili po oznámení pronajímatelky objektu, která zjistila, že objekt je opuštěný a nájemci ji delší dobu neplatí. Už vás mám dost teda těch televizí, pak vám řeknu, já nikomu žádný rozhovor poskytovat nebudu. Ne, opravdu nevzlobte se, nebyli to solidní zákazníci a nebudu vám nic říkat. Ve sklepě Vietnamci zanechali neuvěřitelných 350 rostlin konopí v hodnotě několika set tisíc eur. Po Vietnamcích se ale slehla zem. Po Vietnamcích z tohoto krámku teď pátrají policisté po celé Evropě.